Bezplatný svoz komunálního odpadu, jízdné v MHD pro vybrané skupiny obyvatel zdarma a nyní navíc nový benefit. Město Most zavádí podporu při narození dítěte. 15 tisícový příspěvek za jedno dítě bude primárně sloužit pro pracující rodiny, ale i pro mladé rodiny, kde rodiče třeba studují. Program je vstřícným krokem statutárního města Most směrem k pracujícím, podnikajícím nebo studujícím zákonným zástupcům narozeného dítěte. Ráda bych zdůraznila, že se nejedná o příspěvek na porodné, na poskytnutí a vyplacení finančního daru není právní nárok. Každá žádost je posuzována individuálně dle doložených skutečností. Každou žádost bude posuzovat odbor sociálních věcí jednotlivě. Následně se postoupí do jednání Rady města Mostu. Chceme ukázat, že město Most si váží mladých rodin, rodin pracujících, které tady jsou a chtějí tady zakořenit a které mají město co nabídnout. Je nutné doložit potvrzení o bezdlužnosti, které je součástí žádosti o vyplacení finančního daru, ověřené kopie pracovních smluv, přiznání k dani z příjmu osobou samostatně výdělečně činou či potvrzení o studiu. Žádost o vyplacení finančního daru lze podat do 6 měsíců od narození dítěte.